Věž jako Bínka u hradu Rožumberk se stala dějištěm cvičení profesionálních hasičů z Českého Krumlova. V úterý dopoledne tady zachraňovali z ochozu věže, která se opravuje tradičním středověkým způsobem uvízlé pracovníky. Pokud netrpíte závratí, podívejte se s námi. Akce odstartovala po 9. hodině telefonátem Kastelánky na operační středisko integrovaného záchranného systému. Dobrý den, telefonu Andrea Čekanová, Státní hrad Rožumberk. Prosím vás pěkně, při rekonstrukci věže Jakobínka v areálu hradu máme dva zraněné v horních partiích lešení. 8 českokrumlovských hasičů nejdřív zdolalo kamennou věž zevnitř. Pak se pustili do záchrany dvou osob ve výšce 40 metrů. Pro tuto záchranu využijeme lanovou techniku a budou to provádět hasiči lesci. Obdobný postup jako na Jakobínce používají hasiči běžně při své práci. Nejenom při záchraně osob, které jsou ve výškách nebo i v hloubkách, také jsme měli případ, kdy jsme museli transportovat z vrtu člověka, ale používáme to i při různých technických zásazích, utržený kus střechy nebo balkónu a tak podobně. Nejdéle z celé akce trvala příprava na ochozu věže. Samotné spouštění na laně pak už bylo záležitostí několika desítek vteřin. První osoba byla na nosítkách, tak ta se přendala přes ten první ochoz, sundala se níž k jeřábu, k jeřábovým ramenu, která se záchrana bude pokračovat teď. A vlastně druhý pacient zraněný s vymknutým kotníkem, jakoby, tak ten se snášel jako první. A co je z vašeho hlediska obtížnější, ty nosítka nebo takováhle záchrana, kde máte toho člověka připevněného vlastně na sobě? Ty nosítka, protože tady přitom je ten člověk druhý vám schopný ještě i nějak pomoct při té manipulaci. Roli zraněné si vyzkoušela paní Eva, která přímo na hradě Rožumberk pracuje. Vy strach z výšek nemáte? Ne, rozhodně ne. Co jinak tady na hradě děláte? Já tady uklízím. A uklízíte i v nějakých takových vyšších polohách přímo na hradě? No jenom ve věži, ale to zase není tak vysoký, to je jenom 32 metrů. Jak dlouho tady pracujete? No asi 8 let. Věž Jakobínka se už několik let opravuje dobovými technologiemi. Obepíná jí dřevěné lešení a letos bude pomáhat při práci i replika středověkého jeřábu poháněného lidskou silou. Přestože práce probíhají tak jako v dávných dobách, je potřeba dbát na bezpečnost. Pro nás je ta prevence zásadně důležitá. Ta stavba je neobvyklá, je to experiment a spolupráce s hasičským sborem tady je důležitější než kdekoliv jinde, protože se musí předcházet jakémukoliv nebezpečí a když je to nacvičeno, tak jsme si jistější. Opravu věže budou moci sledovat návštěvníci hradu Rožumberk po celou turistickou sezónu. V současné době plánují památkáři i mimořádné termíny komentovaných prohlídek.